Dobrý den, mohl bych vám položit pár otázek. Určitě. Jak si cítíte po prohraném zápase s panem Varhaníkem? Tak určitě, ty pocity nejsou nejlepší. Já jsem chtěl hrát dobrý tenis a jen jsem nakonec si hrál, ale jak říkám, David Varhaník je skvělý tenista a hrál dobře a prostě nestačilo to, jak říkám. A co vaše zranění, lepší se? Tak určitě ne, moje rýma je pořád silná a ty dutiny bolí a když ty dutiny bolí, tak to není dobrý, protože běháš po kurtě a ty dutiny tě bolí a potom tě bolí celá hlava, že jo? A když tě bolí hlava, tak se dokážeš soustředit a to prostě není dobrý, protože tenis je hodně založený na soustředění a o tom to je. Myslíte si, že jste mohl porazit pana Varhaníka? Tak určitě, porazit se dá každý a tenis je jenom sport a jak jsme na mojí stáži v Americe říkali, prostě tenis je tenis a musíš hrát přes síť a musíš hrát do kurtu a o tom to je hlavně, jak říkám. Teďka budete hrát 4 hru. Myslíte, že vyhrajete? Tak určitě, já doufám, že bychom mohli vyhrát, protože hraju se známým deblovým specialistou Davidem Vahalíkem a s tím hraju velice rád a máme spolu hodně dobrých výsledků, takže já si myslím, že určitě bychom mohli něco dobrého udělat. A koho máte večer, že vás čeká pan Filo s panem Rožnovským, určitě. A myslíte, že je potrápíte? Tak určitě, potrápit chceme každého a chtěli bychom ji vyhrát, protože my chceme vyhrát, ale naši soupeři chtějí taky vyhrát, že jo? A určitě všichni ostatní pavounků chcou taky vyhrát a uvidíme, pokusíme se a uvidíme, co bude, jak říkám. Čili myslíte si, že jste aspoň trošku spotil pana Varhaníka? Tak určitě, já doufám, že jsem ho spotil víc než on mě, nebo jak se to mělo říct a prostě jak říkám. Ten zápas byl napínavý a spotili jsme se oba a bylo to na návrh. Děkuju. Určitě.